Já se chci stát dospělým křesťanem. Tvým synem nebo tvojí dcerou, která slyší tvůj hlas a je vedena nebo vedený duchem Božím. Haleluja. Pojďme ještě teda na ten jeden verš do Židům, ne Římanům, ale Židům, 5. kapitola. Tyto věci se dají učit a naučit. Ty můžeš být vedený duchem. Ve skutečnosti Bůh chce, aby jsme se nesli k dokonalosti. Amen. A ve skutečnosti, kdybychom byli 100% vedení duchem svatým, tak bychom nikdy neudělali žádnou chybu. Je to pravda? Nikdy bychom nezřešili, nikdy bychom nedali svoje peníze do špatné banky, nikdy bychom nebyli na cestě, kde se stane nějaká autonehoda. Nic takového, protože Bůh je dokonalý, Bůh je dobrý Bůh. A on tě nevede do takových věcí. Amen? A my potřebujeme být vedení duchem. Bible říká, Boží synové jsou ti, Kalická Bible říká, kteří bývají vedení. Jakoby, až to zní, té Kalické Bible, jakoby nebyli Boží synové, kteří nejsou vedení, nebývají vedení. A tak to nemůžeme postavit. Ale stará Kalická to tak říká, říkají, ti jsou Boží synové, kteří bývají. Ti, kteří nebývají, to jsou děcka. Ale haleluja, rozumíme tomu. Pán nás miluje, je to pravda? Jsme spaseni jeho milosti, Pán Ježíš, jsme to četli, že přinesl milost. Bůh Otec přinesl lásku, ale my potřebujeme ty bramboráky. A to je ta harmonie. Já nevím, chápete něco z toho, co říkám, nebo mluvím k vám z Marzu úplně. Harmonie, řekni harmonie, souznění. A to se dá učit. Dá se to učit. Můžeš na sobě pracovat, můžeš se poddávat, můžeš... Já si pamatuju, já to nerad dělám, už, protože jsem se úplně... Jsem měl jednu sestru ve Zlíně, kdysi jsem sloužil ve Zlíně. Jezdil jsem tam a jedna sestra prostě chtěla, protože já jsem mluvil o zlomeném srdci. Což je právě to, že Bůh chce, aby jsme byli poddaní, pokorní. Jak když řekneš dítěti, sedně a ono dovnitř stojí, je? Ono poslechlo, ale není poslušný. Ono sedí, protože prostě je poslechlo v tom, ale v srdci tě neposlechlo. A Bůh chce, aby jsme měli zlomený srdce před ním, aby jsme byli měkcí ve svém srdci a tvrdí ve svém čele, aby kde jaký ty zprávy, Bible říká o tom, ty zprávy světa, učení různý a věci, to přijde ještě silně. Pán Ježíš říkal, první svod, který bude a nebezpečí pro křesťany, že přijdou falešní Kristové, falešní proroci, že budou kázat evangelium a budou škrabat uši lidí, to, co se lidem líbí, budou jim mluvit. Ty potřebuješ vědět, která bije. Haló? Boží dítě slyší? Boží hlas, jeho ovečka. Řekni ovečka. Já jsem ovečka. Tak. Aleluja. Já vás miluju, víte? Tak, co jsme to říkali? Židům 5. kapitola. A budeme číst poslední verš v té kapitole. Nevím, nebudu říkat číslo, protože vy v těch to máte jinak. Takže poslední verš. Hutný pokrm je ale pro dospělé. To je pro ty, kdo mají smysly, zkušenosti vycvičené. To je výborný překlad. Zkušenosti vycvičené. Kralická Bible říká pro zvyklost. Zkušenosti vycvičené k rozeznání dobrého. Chtěli byste rozeznat dobré a zlé vždycky? A Bůh říká, že je to možný. Víte pro koho? Kdo nechce fůř mlíko. No, říká, pastore, musíš mě milovat. Já jdu do hospody a ty se za mě modlí. A
A já zase přijdu v neděli a zase mě bude říkat, jak mě Ježíš miluje. To jsou lidi, kteří chtějí furt mlíko. A já už u nás v církvi říkám, už nedostaneš nic. Žádný mlíko už nebude. Maso. Kosti. Maso od kosti je nejlepší. Amen. Aby zrostl. Buček. Amen. Tak. Takže Židům 5, tenhle verš říká, to je dobrý překlad, hutný pokrm je ale pro dospělé. Dospělé. Já tady mám v Kralické mysli, že dokonalých. To je to, že se nosíme k dokonalosti, ne, na sebe. Prostě rosteme. A nebo k té dospělosti, znovu je to dospělost duchovní. Nejedná se o tělesnou dospělost. Je pro ty, kdo mají smysly, a opravdu se jedná o ty naše smysly, protože ty můžeš přes svoji... A mysl přefiltrovat to, co Bůh dělá s tebou a to, co Bůh říká, a dovolíš Bohu jenom něco, prostě co tam pustíš tím filtrem. Ale Bůh chce, abys byl vycvičený. Abys věděl, že tě miluje, ale věděl, že i když ať tě řekne cokoliv, ať tě vede do čehokoliv, že je to nejlepší, je to to nejlepší pro tebe. Protože on řekl, kdo položí svoji duši pro mě, ten mě najde, ten najde tu svoji duši. Amen? Ten mě nalezne, ten najde ten skutečný život. Čemu jinak můžeme celý svůj život prožít tak, že si děláš to podle sebe a chceš to mlíko a chceš, aby pastor to dělal, jak ty to řekneš a tamten to dělal, jak ty to řekneš a tvoje manželka, tvůj manžel a všichni budou skákat tak, jak ty chceš. A budeš pořád ten nejnešťastnější člověk na planetě. A budeš pořád říkat, všichni mě milujte. A to je ďáblovo království. Boží království je, že my hledáme jeho vůli, my hledáme ten hrubý pokrm, to, co... To, a to je ta dospělost, to je ve skutečnosti ta dokonalost, dospělost, že chceme jeho plány, jeho vůle, aby se stala v našem životě. Amen? Smysly způsobné k rozeznání, protože tehdy se s tebou děje něco, ty do té doby, a to říká Pavel, vždycky jsem chtěl dobrý, ale nakonec jsem to zmastil. Co se ti může dít v životě? Tehdy, když nejsi obnovený, když nechceš být tím dospělým, když nemáš touhu po něm, aby on tě učil. Ve skutečnosti teď bychom mohli začít druhý kázání. Já ho mám v sobě, teď to naskočilo. Chcete ho? Ano. Je to Boží jméno. První jméno, a tak znají Boha všichni lidi, je Elohim, to znamená stvořitel. Všichni lidi, tato planeta ho zná, protože když se podíváte teď, když to roste všechno na jaře a tak, a Bůh řekl v Římanům 1.21, všichni jsou bez výmluvy, protože se podívají nahoře, tam je nebe, podívají se na stromy, na všechno to stvoření, a každý je bez výmluvy, protože já jsem stvořitel. Každý mě zná jako stvořitel. Lidi znají Boha, ale to nestačí. Pak řekl, Bůh stvořil člověka a řekl, jak já jsem Hospodin Pán, Jehova Elohim. Pán, to slovo Pán Bůh, máme Hospodin Pán nebo Pán Bůh v našich Biblích, znamená otec, tatínek. A tam už začínáme mít jiný vztah, už to není stvořitel, stvořitel. Stvořitel ho znají delfíni a nosorožci a všichni ho takhle znají jako stvořitele, anděle ho znají. Ale otec nebyl zmíněn v Biblii, dokud Bůh nestvořil člověka. Až stvořil člověka, všimněte si, můžete číst první kapitolu Bible, tam nikde nevidíte Hospodin, nikde tam není Hospodin, všude je Bůh, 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 Elohim, Elohim, Elohim. Ale v tu chvíli, kdy stvořil člověka, řekl, Jehova Elohim, Pán Bůh, nebo Hospodin Bůh.